Připraví se Smetanová, Stepl, Heldová, Sinenová, Kuncová. Takže zvoněno má Alžběta Pátková, Color Live, Star Urban. No, to radši ne. Ale. No, jak se vedla, tak ona přivedla prostě na dvojku níž a na trojku přivedla stejně a tam už to prostě nedala, ona to tam nevyskočila, víš. Jo, je to dělá. Což je? Čas 72:30.